Čusbus, autobus, kakabus a co ještě všechno existuje, trolejbus. Zdravím vás, vítám vás u dalšího videa ze serveru Recordcraft a teď nám nějak haprujou FPSka. Musíme s tím něco udělat. Jako 20 FPS to je. To je hardcore. 5 čánku, jako to je. To je strop, můžu dát ještě 4. No, třeba se to zvedne. No, takže, jak jste si zajisté všimli, no, řeknu vám, proč mi tady barají FPSka. Hraju zrovna na noťasu, ale jinak už bych měl standardně natáčet jenom z počítače, tak se omlouvám za to, že mi to trošku padá, ale pod 20 FPS by to nemělo jít, tak se teda omlouvám. No, v dnešním díle budeme dělat takovou zajímavou věc a už ještě budeme na to muset sehnat, vlastně budeme muset jít do nedru. Takže v prvé řadě uděláme enchanting. Já jsem si tady udělal velkou farmu na sugarcany, ty už jsem si nafarmil do tohoto počtu. A mám tady taky obrovskou farmu na dřevo, nebo respektive to je taková ta, jsou ty stromy, které vyrostou do velkých výšek. Já jsem tady nasazil miliardu saplingů, pak jsem to celý pokácel a dějte, kolik z toho mám dřeva. No, ještě jsem asi dvě řádky jsem měl z toho, jak jsem to tady vykácel kolem dokola. Takže je to opravdu masakra, měl jsem skácený asi za 3/4 hodinky tohle to celý. Jinak to tady postupně pomalu už zase znova roste. Zrůsta. Tohle to pokácím jednou za čas, jak si vzpomenu. No, my si teďka půjdeme udělat enchanting table, protože mám 38. level, jak jste si zajisté všimli. Byl jsem farmit trošku maso, někde široko daleko. Jo, kutal jsem, bridge mineoval jsem a mám 15 diamantů. Takže uděláme diamantový krompáč a tak jo, a přemýšlím o tom, že bych si pořídil druhý monitor. Není k tomu docela daleko, mám možnost monitoru darma. Tak, ale jdeme si nakutat trošku obsidianu, jo, ještě já bych mohl dát tuhle vypálit. Zbytek toho burdela si poschovávat. My totiž musíme jít do nedru, aby jsme sehnali nether quartz, jestli to říkám správně. A budeme dělat takovou zajímavou věcičku, hned vám o tom řeknu a vy to stejně z názvu už poznáte. Aulak, tak. A tady to někde, tady někde má být, jo, on, já už jsem ho zalil. Takže, tyhle to jde pomalu. No a co bych vám ještě řekl. Tomuto dílu bych se chtěl čistě věnovat jenom automatické farmě na slepice. Já jsem si v kreativu stavěl různé verze, jak by to mohlo být podle svých inspirací, ale bylo to tak složitý, fungovalo to, ale bylo to složitý, zbytečně by to lagovalo server, bylo by to velký, ty obvody. A pak jako zajdu na YouTube, díval jsem se konkrétně na video od Pedra a vidím prostě takovou jednoduchou farmu na slepice. Sice je to spíš na zapamatování, ten obvod, já si ho snad pamatuju. A tady to někdo o tom, že jsem se to snažil pochopit a taky jsem to pochopil. A to si právě že postavíme.
Já jsem si napsal na papírek, co všechno na to budem potřebovat, tak si to budu muset ještě vykraftit. Je toho poměrně dost. Dokonce si nejsou i jistý, jestli nám vystačí železo na hopry. No a chtěl bych taky jedno video, rozhodně toto dnešní nebude, natočit s mojím bráchou, a to se opravdu pobavíte. On hraje Minecraft na tabletu, na Androidu, a to je opravdu jako dobrý mazec s ním. Takže se máte na co těšit určitě. A jo, kolik ještě potřebuji těho obsidianu? 4, ne, 3, už jenom 3. Tak, samozřejmě na Nether Portal potřebuju 10, pokud si to dobře pamatuju, z minulých her. A na Enchanting Table potřebujeme 4. Tak, ještě tady jeden. Tyjo, ten obsidian, to je tak tvrdý šutr. Tak pomaličku. A jinak měli jsme tady problém, že se nám tady nespawnovali mobové na serveru a to jsem opravil jednoduše a teďka opravdu když je noc, tak to jsou hromady mobů. To se to potentíte. Tak, jdeme home. Tyjo, to mě i znepokojuje, jak jsem si to dal na full screen ten Minecraft, že tady nemám hodiny a nic takového. No, pokračujeme. Takže vezmeme si tady ze 3, ze 4 stacky sugarcane, to by mělo stačit. Tady máme kůži. Tak. Co je? Dobrý. Tak, to by mělo stačit. Budu potřebovat 15 knihoven, což je 45 kůže, 46. Takže. Tak. Ne, vlastně, co mě to. Jo, takhle. Tyve, to nevinde ani. Tak. Tak. Tohle to by bylo. Ještě budeme potřebovat dva diamanty, ty jsou tady. Tak. Obsidian. Máme enchanting table. Enchantment table teda, soráč. Tak, zatím si ho položíme sem. Tak a jdeme udělat ještě ty knihovny a na to potřebujeme dřevo. Tak si vezmu. Tak. Tak. Já možná furt říkám tak, ale mě to pomáhá při hraní. Takže, takhle. Tak. Tak, tak, tak. Tyve. Oh. Máme tady helpdeska Bobika, s tím taky občas bude nějaký sakra. Nějaký video, tak a co se nám tady stýlo, už se nám stmívá. Aha, to ještě. Ještě ne. Tak. Jo, už to jde. Tak, teďka když natáčím, tak nesleduju chat. Takže se hoši nedivte, já nerepisuju. A my dáme 30. level. Jo! Tak, tohle to je to nejlepší, co jsme mohli dostat. Tak za toto jsem opravdu moc rád. Tak, a já si jdu ještě vyrobit jednu takovou věc, co jsme přidali na server jako novinku. A to je. Máme teda, já jsem tam nastavil speciální recept pro nás. Takovej. Jinak pro ostatní, pro survival. Tak. Batoh. A nastavil jsem sem čtyři takhle pole, takže to je větší jak čestka. A ten batoh má funkce. Když se zabijete,
tak jeho obsah se vysype na zem a batoh vypadne. Takže tohle to je podle mě férový. A v příštím díle, v tomto díle to ještě nebudu robit. To je 15 FPS, co to? Co to napadlo? To, ten noťas. Tak padat. No. To není pravda, to snad není ani pravda tohle. 13, 14. 80. Co já mu můžu? 20 to nemůžu, protože aby se strašně lagovalo. Minimum off normál. Že bych mu dal takovejhle GUI scale. Je to strašně bigózní tohle. Já zkusím na to chvilku hrát, ale to nejde. Oh, tak toto je moc. Kde to je? Tady. Ale teď tady klid. Aha, teď jsem tady cosi. Off, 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 off. Particles minimal, view bobbing on, necháme fast. Tak toto je jako úplně nejmín, co tomu můžu dát. Ale 27, 26. Hned jak to vyletělo nahoru. Takže máme batoh, ten zatím teda nebudu používat, tak. Ještě Flint and Steel uděláme. Bezprostředně by. Zbytek uklidím. Tohle ne. Máme tady diamanty, tak. Jo, ještě. Teď uděláme za pík. Ten krompáč, já si ho sebou nebudu brát, kdyby náhodou to bylo nějaký nebezpečný, já tu, ten batoh tu taky nechám. Tak a portál, ten si provizorně postavíme tady, já ho časem někdy, jo moment, tady máme takový problém, tady vlastně v tom Recordcraftu to máme špatný, to by muselo být zvlášť na jiném serveru, aby to fungovalo, takže já to budu muset udělat úplně jinak, ještě jsem si na to vzpomněl. Prčic. Já si musím vzít cedulku, kterou vycraftím. Tak. Jdu na spawn. Sem dáme cedulku, kde dáme mv. Red, Red, Raft. Net, Her. Šup. A jsme v nedru. Kouzlo, co? Jinak to vážně ty... No, pro nás momentálně vyřešit nepůjde. Já ty nether kvarci potřebuju jich vlastně... Strašně málo, vlastně vůbec skoro žádnej, tak to mi stačí. Tak a já sem dám v Record Craft. Tak, jo. Home. A už nám to zase trošku poskočilo, takže tímto způsobem se budeme dostávat do nedru. Časem to možná přesuneme na jiný server a už by to mělo těma portálama fungovat, ale ty portály tady vážně, on by ani nešel vlastně vytvořit, že je zakázaný. Tak, a my si jdeme, kde jsem dal ten lísteček, sakra, s tím, co mám vlastně vyrobit, jsem to někde... Nik. Šopa. Já si vzpomínám, že jsem to někde měl. Já bych na půlku věcí bez toho zapomněl. Já jsem to vyhodil, tady to mám. Ještě jsem to neskrčil. Tak, košu to bylo. Takže, jednu čestku.
Tu máme tady 6 hoprů plus 5 hoprů, 5 minecartových hoprů. Takže 11 čestek musíme vyrobit. A teď nám to. Jedenáct čestek. Tak. Ty vole, to budeme rádi, když nám to vyjde. Tak. Pět. Pět do minecart hopru. Čtyři. Ty ve, přesně. Doufám, že už nebudu na nic potřebovat železo. Doufejme. Takže 6x hopper, 5x minecart hopper. Jedna. Jedna láva. Já jsem to nemohl přečíst. Jde pro lávu. No, už to ani tolik nelaguje. Tady máme lávu. Tak. Tak. To je bylo. Co dál? Dál tu máme slabiňáky. Děláme cobblestoneový slabý, to by mělo zatím stačit. Tady máme cobble, tady. Tak, 60. Zbytek uklidit, zas, tak to potom rozstřídím. Zhruba nějaký redstone, takže tady rozděláme takhle redstone, dva repeatery, jo, tady je dřevo, tak 12 redstone torček by mělo vystačit. Jo, já potřebuji udělat stony. To je tady. Jo. Jako já jsem chtěl ty přípravy takhle nechat na video, protože mi to přijde jako taková zábava, jak se na to díváte. A potom byste ještě... Pardon. Mohli říct, že jsem si to givnul. Ale pamatujte si, já negivuju. Kdysi možná jsem giboval, ale teď už negivuju. Dobrý pití. Korunní hroznové víno. Doporučuju koupit. Teďka to mají v Intersparu v akci. Tak. Kolik těch repeaterů potřebujeme? Dva. Dvě redstone torče. Co dál? Jeden dropper, jo, a na dispensary budeme muset jít zabít nějaký pavouky, protože potřebujeme luky, ale potřebujeme stringy na luky a ty padají z pavouku. Dropry ty bych měl dát. Tady kobl. Dva dropry. Tak, jo, tak se kraftí. A z druhé strany, tady mám ještě napsané dvě páčky. To už je zase noc, sakra. To už tak dlouho točíme, ale jako ta stavba, ta bude docela rychlá. Já ještě na to udělám zvlášť video, kde to podrobně asi budu vysvětlovat pro ty, co to neví nebo neznají a chtěli by to vysvětlit ode mě.
Tohleto video bude na dvou kanálech, bude i na mém kanále Enrakto, i na kanále Recordcraft, takže doporučuji dát i odběr na Recordcraft, protože tam budou natáčet i ostatní let's playeři, který to by nebylo marný se na ně párkrát podívat, protože jsou taky docela dobří, co si myslím jako. Jo, a budeme tam natáčet prostě videa z tohoto serveru. Já budu na to, tohleto dávám ještě dobrovolně na svůj kanál, časem to možná přestanu dávat. A teďka to dávám proto, aby se to zviditelnilo. Takže jo, pokračujeme. Doděláme, jo, potřebuji další redstonáše. Ještě, že jsem branch minoval, protože jinak bychom vůbec nevěděli. Tak, jo. Ne. Jo. Co dál budeme potřebovat? Jeden piston, to by neměl být. A měl. Ha. Moment, já si sem postavím bednu. Kde ty věci naházím? Co na to potřebuju? Já jdu nakopat nějaký železo. Rychle, protože já jsem bez železa teď. Jo, 3, 4. Potřebuju nutně nějaký železo. Šup. Tak budeme ještě craftit jeden komperátor. Kolej. No redstone, tebe, ty mě tak zajímáš teď. Ale vykopu tě. A, železo. Jsem věděl, že tady někde bude. Jsem si to myslel, jsem to čul. Jo, to svítí. Tak, dvě železa to by mělo stačit. Tak, tebe vypeču. Jo, nějaký sklo budeme ještě potřebovat, tak já musím jít nakopat nějaký písek. Jo, tady zrovna máme. Ou, lagy, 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 lagy. Uhoj. Jo, já se to mě ztrácím tady v té džungli. Tak, co jsem to chtěl vyrobit? A ten pistonáš. Máme na to všechno? Jo. Takže tak. Takhle. Jestli si to dobře pamatuju. Je to nějaké zabugované, ale... Jo. Nějak mě to fejkuje teď. Tak, kolej. Tyve, kolej, jak se vyrábí kolej? Na to potřebuji, myslím, že 3 železa. Tak jdeme tam znovu, no. Já si myslím, že tento díl bude jenom takový přípravný. A v příštím díle to postavíme, nebo já nevím, uvidím. Dívám se, jak jsme na tom časově. Moment, telefon. No, už točíme v 20 minut. Já si myslím, že tomto díle si to jenom všechno nachystáme a v příštím díle to postavíme. To bude tak nejlepší. No jinak, chtěl bych bydlet asi podzemí. To už jsem si takhle určil, že to by se mi asi nejvíc líbilo. Ale jinak farmy a takové věci, jako ty největší farmy, ty největší prostě
abych chtěl nechat venku, protože to než bych vykopal na to tu děuru, tak by mě z toho zblblo, z toho Minecraftu. No vida. Home. A došlo nám uhlí, co? Tak. A pak budeme vypíkat to sklo. Ještě tu kolej potřebujeme. Jo, a potom na závěr půjdeme vyvraždit nějaký ty pavoučky. Piston. A ten komperátor ještě, ten jsem si myslím ani nezapsal. Ježiši, kdo to je? Diro, vypal. Točím. Tak. Já se to vážně nenapsal. Jo. Jo. Takže mám dojem, že se to, jako koleje to jsem v životě nekraftil, ale mám dojem, že se to kraftí tak. Ne. Tak takhle ne. Tak. To bude ještě zajímavý. Já se jdu. Jsem mrknu na telefonu, to nemusím zazovat na lištu. Tak, už to hledám. Obrázky. Tam ani není potřeba železo, tam jsou, co tak vidím, tak jsou tady stony a tyčka. Jestli to je nějaký, jestli to je pravý recept, otázka. Tak? Ne. Tak cobblestony. Taky ne, tak to je nějaký nesmysl. Tohle. Co je toto? To ne. Já se to podívám na oficiální stránky, na Minecraft Wiki. Tady to bude. A tady jsou obrázky akorát nějaký. Crafting show. Tyjo, 6 železa a 1 tyčka. Ještě, že to mám. Na toto bych teda nepřišel. Tak. Já jsem úplně vycimbanej z železa. Tak, teďka ten komperátor, to bude taky zábava. Ale to myslím je podobný jak repeater. Akorát... Kde je ten zbytek těch redstone torček? Šup, šup, myslím, co jsem tak vyčekoval od Let's Playeru. Ne. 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 Stroj do internetu, řekni mi to. Crafting komperátor. Tady to je, tak to načteme. Uvidíme, co nám to řekne.
Tady crafting. Taky na vikině to najdeme. Nic to nechce. Jo, už to vidím. Tak. Čup. A je to. Cive, zase noc. Si mě dělá srandu, ne? Tak, ještě to... Jo, já jdu se do teda vyspat. A ověřím si, co teda mám. Čestku mám, hopry mám, minecarty mám, lávu mám, sleby máme, redstony máme, repeatry máme, redstone torče taky, dropper máme, dispensary nemáme, páčky máme, piston máme, kolej máme, bloky a sklo. Ještě, jo, sklo se vypíká. 17 toho by mělo stačit. Těch stonů, ať je to trošku vypadá. Tak, to je to sklo, tady je sklo. Tak, a to by mělo snad stačit. A my jsme se teďka vyspali, takže nemáme noc, nemáme pavouky, nemáme pavučiny, nemáme dispensary. To znamená, že teďka už bude končit video. Já si to seženu za kamerou a v příštím díle to postavíme a já vám to vysvětlím. Takže to bude takovej let's play o tutoriál. Diro, dej mi pokoj, když natáčím, děkuji. Já si to jdu skácet. A vy se teda mějte. Ještě možná skácím i to dřevo a načnu druhou bednu. Abych měl pořádný zásoby dřeva. Jak jste si zajisté všimli, jsem zvyklý prostě si dělat velký zásoby, abych potom nemusel zhánět. S tím železem to byla mimořádka, protože jsem neměl, ale jakmile se obuju do těžení, tak to budou plný bedny. Jak budeme dělat automaticky třídičky, automaticky vypekárny, na to napojíme, to budou jako jiný spotřeby železa, to už Iron Golem farmu tu uděláme, zlato farmu tu uděláme, uděláme tady všechno. A to bude prostě pecka. A jakmile to budeme dělat v multiplayeru, tak to bude všechno dřív, protože to budeme stavět společnými silami, bude to zábava a doufám, že i bavit. Takže já to teda prozatím ukončím a my se uslyšíme u dalšího videa, tak teda zatím se mějte a prostě nazdar.